Albína Dvořáková Mráčková, česká básnířka, se narodila 30. ledna 1850. Albína Dvořáková Mráčková, nuž strojte. Nuž strojte mne do rubáše, čeká hrob mě přechystaný. Již na našem kostelíčku vyzvánějí dvojí hrany. Sem to roucho bylo skvělé, ozdobené myrty s kvostem. A ten závoj mlhotkaný, nepohřbím se v šatě prostém. A tu věnce z dobu krásnou, proplaťte mi vlasem rusím. Hrdě v ní chci člo vznésti, než jí věčně vzdát se musím. Roucho mé je strucho hrobu, mrtvolina bledost v tváři ledový chlad v srdci mrtvém, nuž veďte mne ku oltáři. Východ slunce Vzneslo se slunko nad hory tím vzduchem rozvolněným, jako ta hymna svobody nad lidem uvolněným. V mé okénko však padly jen mdlí jeho pableskové, jako ta píseň svobody ve mříže želářové. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.